Star. Dneska je středa, letíme do Barcelony, kde se ubytujeme, pak pokoupíme nějaké věci a ráno půjdeme ve čtvrtek na prezentace. Zaregistrujeme se, no a pak zase klasika, odpočívat. Večer nás teda bude čekat nástřik. No a to je tak všechno, za sebou budeme natáčet všechno a uvidíte to potom všechno i z místa dění. Dění proběhlo úplně bez problémů, takže jsme šli k Kingheitu. Já tady dlabu. Začínám být už unavený trošku, takže se v letadle vyspíme. No, snad poletíme teda lepším letadlem, když jsme letěli do Polska, teda jsme cestou tam. Bylo hrozný, tam byla brutální kosa. Klimatizace, já nevím, tam asi profukovalo zvenka, nebo já nevím, to brutální zima. Ale jako ne klimoška, ale tam fakt byla zima. A hlavně jsme seděli hned vedle křídla, takže ten motor tam to šílený. No naštěstí usnul, no, myška ne, takže ta se furt tam vrtěla prý, no, prostě cesta tam teda letadlo. No, já teď dojím. Pak si půjdem tam dát nějaký presíčko asi. No a budem se hlásit už asi z místa Barcelony. Na místě, my jsme v hale, jdeme na registraci. Aero, právě jsme ve Španělsku. A je tu tady F7, je tu teplo, ale jelikož mám málo tuku, tak mi je zima. A my se jdeme zaregistrovat. My jsme byli na registraci, tam jsme měli menší problém. Tam se mi řekli, že nemůžu startovat v mužích, Classic Physic a v juniorech v kulturistice. Takže jsem si musel narychlo prostě zvolit jednu kategorii. Vybral jsem si juniory kulturistiku, protože to je pro mě prostě primární. Snad jsem neudělal chybu. Teď jsem prokouknul tady obchoďák a rovnou ještě tak nakoupíme, ještě uvidíme, ale mají to strašně dobrý jídlo. Takže my už začínáme cukrovat, už mám jedno noční jídlo za sebou. Teď tady jenom dovyřizuju e-maily, klienty na WhatsAppu. A tak už začínám být docela ospalej. Mega se těším na zejtřek, fakt jakože šíleně. Mega si tady to celý užívám. A nikdy by mě nenapadlo, když jsem začínal cvičit nebo když jsem začínal soutěžit, že bych lítal po Evropě na závody. Třeba do Španělska nebo do toho Polska, jo? Je to pro mě takový prostě, začíná se plnit nebo začínám žít takovej ten sen, který prostě jsem vždycky jakoby chtěl, když mi to chytlo, když se začal žít ten životní styl, jako je například vydělávání prostě tím, co mě baví, jako online coaching, klienti, jídelníčky, tréninkový plány, přípravy klientů na závody, to mi prostě dělá hroznou radost, pak závodit zahraničí, mít nějaký úspěchy, mít nějaký začínat mít nějaký jméno a to mě před těmi 5 lety nebo i před rokem nebo před půl rokem by mě to prostě v životě nenapadlo a je šílený, jak prostě během chvíle se najednou boom a během chvíle se najednou všechno změní a všechno to je zatím k lepšímu, jasný, kdy to je jako na horský dráze.
jak na horský dráze, prostě jednou se daří víc, jednou se daří míň, ale teď právě ta horská dráha stoupá, doufám, že bude stále stoupat co nejvíc a říkám vám, že pokud budete dělat všechno pro váš sen, pro váš cíl, tak se vám to prostě splní, ale musíte tomu obětovat prostě všechno a veškeré ostatní věci musí jít stranou a musíte si hlavně uvědomit, co vy opravdu chcete. Čus lidi, my už jsme na letišti ve Španělsku, dávám si tady moje krásné amerikáno. A na stejkový změny plánu včera normálně čít, všechno po závodech. No, a dneska jak jsem vstal, tak jsem si říkal, že prostě už ten čít nepotřebuji, ale to mám třeba ráno, třeba večer si možná něco dám. A normálně už jdu clean, najel jsem na režim normálně, za dva týdny mě čekají závody. A prostě těším se do fitka, už se těším, prostě nechce se ani prasit, nevím čím to je prostě. Už asi to prostě není pro mě ten normální styl života, ne, já si dělám srandu. Show nebo expo a takhle jsme si krásně užili. Potom obrovský, krásný zážitek, hlavně teplo tady, vůbec se mi nechce do té zimy teď, do
republiky, teda aspoň si myslím, že tam je zima. Včera proběhlo focení s Luisem Rafaelem, to je strašný borec, prostě ví, co dělá. Potom jsem vám ukazoval ty fotky jenom na foťáku, protože ještě bez úpravy, mega šílený, jak je to vyhraný, ty detaily prostě toho okolí, toho světla, mega se na to těším. No a to je asi tak jakoby všechno, no. Jak víte, soutěžil jsem v kategorii juniorů, kulturisty, open, nad 75 kg teda, ale oni nás to spojili stejně s těma do 75, takže jsme byli open, tam jsem skončil na druhém místě. A nedovolili, někdo mi psal, ptali jste se mi na Instagramu, proč vlastně jsem nestartoval i v kategorii Classic Physique, jak jsem původně měl. Tam šlo o to, že mi nedovolili startovat v té kategorii. A bylo to nejspíš z důvodu, že nemůžeš jako kulturista startovat v kategorii jakoby fyzik. Jo, je to jedno, jestli to je Classic Physique nebo takhle, ale prostě nemůžeš startovat jako bodybuilder ve fyzik kategorii. No, takhle jsem to z toho pochopil, takhle to mám přihlášený i v tom Kladně, takže opět, když v Kladně budou nějaký problémy, tak logicky půjdem zase do juniorů, prostě ta kulturistika mě stejně táhne víc, ale chtěl jsem si to fakt vyzkoušet. Chtěl jsem si to vyzkoušet, třeba by se mi to zalíbilo, jo, ono se tam stejně liší, jenom ta póza a ty plavky. Takže to je takhle asi všechno, no. Tady z toho Španělska, včera jsme se krásně nadlábli, ale ani nějak, prostě jsme neměli energii a náladičku něco točit, prostě jsme si to chtěli užít hezky. Možná Miška něco točila, nevím. Tak,